Takže čau faninky a fanoušci, který mě věrně pozorujou, především LPS Maki TV a Markétě Halámkový, která je vážně moje skvělá faninka a jsem na ní moc ráda. Takže dneska jsem slíbila vlastně, že budou vydávat častěji videa, tak jsem se rozhodla, že pozvu svý nejkámošky, což je Třpitka a Lucy. Pojďte dál, holky. Čau. Čau. Takže posaď se, Třpitko. Myslete na to. Tak, Teď se snažíme. sorry. Takže kašlete na to, holky. Takže tady to bude takový otázkový text, takže my se budeme ptát, já se budu ptát holek na různé otázky a oni budou odpovídat za A, za B a za C a bude to třeba o mě, co mám nejradši a blá, blá, blá. A jde. Takže takový kvíz o tobě? Jo. Nebo BFF, tak dá se říct. Takže tak. Ježiši, může být. Promiň, já si nemůžu pamatovat. Takže první otázka, já si to musím najít. Takže jaké je mé nejoblíbenější jídlo? Za A guláš, za B špagety, za C makarony se sýrem. Špagety. Já vím, špagety. Ano, správně, obě dvě. Takže máte jeden bod, obě dvě. Další otázka. Jaká je má nejoblíbenější barva? Za A modrá, za B fialová, za C červená. Červená. Fialová. Červená, Lucy, máš jeden bod. Máš jeden bod. Teda ty máš dva body a ty máš jeden. Body! Už mě neštví. Takže 2 body, 1 bod. Tak. Další otázka. Kolik je mé mámce? Za A 31, za B 32, za C 33. 31. 31. Ano, správně. 2 body, 3 body. Jakou značku mám nejradši? Za A LPS dress, za C dress in LPS a za C LPS hadříky. LPS hadříky. LPS dress. Nejradši mám LPS dress. Ne, dělám si srandu, ani jedna se netrefila. Takže 3 body, 2 body. Počkejte. Jo, jakou mám barvu očí? Zelenou nebo... Zelenou. Zelenou nebo oranžovou? Teď to vidím, zelenou. Ano, správně, mám krásný zelený očička. Já ti toho nechám. Jakou kosmetickou značku mám nejradši? Za A LPS Bane, za C Maybelline, za C Rossmann. Berte si. Já myslím, že Maybelline. Já taky. Ano, mám nejradši Maybelline, ale LPS Bane je taky dobrý. Takže 4 a 3. Já prohrávám, ne, já odcházím, prostě odcházím. neodcházej, prostě neodcházej! Tak to bude asi konec tohohle videa. Já chci být tady, já. Jenom já jsem hezká, nejhezčí, vidíte Holky. Jo. Já jsem z toho tuhá. Ale zaměřte na mě kameru. Tak jo. Čau. Hodně